A pánové, zase jste dostali klepec, co? Já bych to zase neviděl tak špatně. Ale třeba ty tvoje nůžky, to byl excelentní výkon, viděl jsi? Počkej, a co teprve ty dvoje jesle? Jaký jesle? Jo, ty myslíš tučná! Ale největší perla. Byl tvůj gol z půlky! Gambrinus a život má říz.